V dnešním videu se stanu tím největším a nejúspěšnějším streamerem u nás v Česku. Každopádně ještě přenejte také od drsanečkem, no a pojďme na to. Ok, tohle to jsme my a jak si můžete všimnout, tohle je naše bitevní pole, naše postel, počítač, záchod, to je všechno, co potřebujete k zimování. No a pojďme se tomu samozřejmě k počítači, protože bez toho by to nešlo. Ale ještě předtím, než půjdeme cokoliv udělat, tak si musíme najít práci a vydat si na naše první hry, které budeme hrát a streamovat a natáčet. Tak, našel jsem si práci jakožto zmrzlinář, to je úžasná práce, takovou bych chtěl dělat i v reálu. No a samozřejmě pojďme si něco málo přivydělat, ok, tak jo. Tady je naše bitevní pole, když mají tady takhle budu stát a pracovat, nebo dostatek pro dnešek, pracovat kámo, pracovat, miluju práci. Tak máme 8 energie, takže asi už budeme domů se vyspat, protože já nevím, co by se stalo, kdybych měl 0 energie a bych skolaboval. Každopádně máme 775 dolarů, což je krásný pro začátek. Myslím si, že to je akorát na to, abychom si koupili naše první hry a možná nejlepší setup, ale ještě předtím se vyspíme tady hezky. Tak jo, pojď, spinkej. Tak máme plnou energii, každopádně teď je na čase jít do počítače a možná si koupit nějaký první hry. Tak kde si koupu tady hry? Asi předpokládám, že na internetu někde. Halo? Internet? OK, to jsou práce. Já už nechci žádnou práci. OK. Tady se právě počítače, ale tam nejsou moc výhodný. 15 000 dolarů fakt nemám, takže radši ty hry by to chtělo. Tak, stáhl jsem si nějaký program jménem Play Game do tady z toho virtuálního počítače v Robloxu. No a samozřejmě už se mi to stahuje. Jo, aha, máme pomalý internet, to vidíte vpravo dole. Kamo, co to je za internet? Sakra, kdo ho platí? Tohle to je hrozný, kamo. Asi refund, prosím. Bum, máme to. Tak, krásně. Tak teď on to zavřu. Kliknu na tady z toho. Play Game. Halo? Halo? Jo, aha, tady si můžu jako koupit hry. Aha, a to je jako když si koupím tak 10 dolarů, anebo za 5 dolarů. Já myslím, že si koupím asi prvně za začátku za míň dolarů, OK. Tak jo, takže tady jste náš stream, ale koho můžu zapnout, bum. Tak, zapnul jsem stream a co se stane? Oh, tady jsou lidi, let's go, hi, už mi tady píšou. Počkej, musíme udělat nějaký dobrý výkon, halo, halo, počkejte, hoši. No, vydržte, hoši, prosím, neodcházejte z toho streamu. Kolik máme lidí? Sraz lidí mě zkouká, ty krás, to je raketa reálně. Tak jo, šup, pomalu, ale jistě, jsme na druhém patře, tak jo. Pomalu, hop, jdeme nahoru, pokračujeme. Kámo, jsme na tom dost dobře zatím, myslím si, že jsme špičkový streamer. 24 lidí, kamo, to je raketa, co dál? Hej, paráda, tak to je super, počkej, ne, musím vypnout stream za chvíli asi. Ne, počkej, já vám ještě ukážu rychle výkon, vydržte, hoši, prosím, neodcházejte, prosím, ne, prosím, došli jsme do třetího patra a to je všechno, asi víc už nedám. Není to šip, mrzí mě to, konec streamu, to byl všechno celý stream. Kamo, to byl dosa 5-vteřinový stream, mimochodem získali jsme 6 diváků maximum a 46 nových followerů, to je paráda, to je paráda, to je super. A kolik jsme vydělali peněz? Žádný, počkej, žádný peníze. Aha, tak mimochodem už, tolik lidí, 7 diváků hnedka za začátku, to je paráda. Jak lidi už mě píšou, no jo, hoši, zdravím, vítejte na mém streamku. Každopádně, my musíme ukázat ten nejlepší výkon, protože naše energie jde hodně. To se rozhodně nestalo. Nejlepší herní moment, a já jim to řeknu, milé rád vám to řeknu, hoši, můj nejlepší herní moment je, když Ninja dal noscope, možná Ninja nedal noscope, anebo dal, těžko říct. Hop, jdeme nahoru, pokračujeme nahoru. Dobrá, už mám 10 lidí na mě kouká, to je raketa reálně. Opatrně, ať nespadnu, šup. Tady takhle to projdu, to je taky jednoduchý obíčko. Konec streamu, to je všechno. Mimochodem, 13 lidí jsme získali maximálně, plus 100 followerů, co? To je reálně hodně, ale mimochodem žádné peníze stále. No nic. Klasický den streamera, jdu si lehnout a zase pokračovat ve spánku, no jo. No nicméně, já myslím, že můžu zapnout znova ještě do třetice jednou stream, protože reálně, kdo by nechtěl zapínat stream, kamo. To chce každý. Tak jo, pokračujeme. Vítejte zpátky, diváci, kolik jich tady je. No, kolik tady máme lidí? 14 lidí, no tak to je krása, ty vado. O, nespadnout hlavně, neudělat stejnou chybu dvakrát. Neudělat stejnou chybu, Jakube. Tak nahoru, krása, počkej, jak se tady to je. O, 20 lidí, 20 kámo, tak to je raketa reálně. 25 lidí, to už je skoro stovka. Zdaleka ne, ale blížíme se ke stovce pomalu, ale jistě. Tak, konec streamu a máme 197 followerů nových od minulého streamu a 26 diváků, ale stále nula peněz. Kámo, co s tím mám dělat? Jo, já už vím, my možná potřebujeme se přihlásit k tomu partnerskému programu. To je možná ten problém, že jo. Tak jo, máme tři streamy, jo. Máme 500 followerů. Nevím, jestli máme, asi ne, ale zkusíme to. Zkusíme se o to požádat. Nemůžeme ještě. Ne, ještě jeden stream musím dát. Dobře, samozřejmě mi baví streamovat, já to nedělám pro peníze, ale pro to, že mi to baví, takže šup, start stream. Aha, počkej, nemáme energii. Jejda. Tak se vyspíme. Teďkon si jdu zažádat o ten partnerský program a bum, poslal jsem tam žádost, jdeme se vyspat. Aha, já už jsem rovnou partner. To bylo tak rychlý, jo. Tak to bylo doslova nejrychlejší partnerství, co jsem kdy viděl. Ano, chci si koupit lepší hru, koupím si tuhle hru. Nicméně, mezi tím, než se nám stáhne nová hra, tak já se trošku zapracuju, abych viděl nějaký penízky na nový počítač, že ano? Protože nevím, kolik ten stream bude vydělávat, doufám, že to samozřejmě něco nejvíc, že jo, ale ještě, a už nemůžu pracovat, no nevadí, no nic, bohužel nemám energii, jdeme se vyspat. Něco mi říká, že máme plnou energii a to znamená, že si jdeme podívat, jestli se nám už stáhla nová hra, tak jo, pojď. Vypadá to, že hra ještě není stažená, ale každou chvíli bude. Zde vložím úplně všechno a máme
$678, což znamená, že si možná teoreticky můžeme koupit lepší internet. Nevím jak dlouho, na kolik přesně? Na 10 minut. Úžasný. Na 10 minut máme lepší internet. Super, to jsem vyloženě chtěl. To je paráda. Za 10 minut $600, to je nádhera. Tak, můžu takhle. Oh, můžeme mít takhle vysokou kvalitu. No nic, nadešel čas si zapnout stream. Aha. Jo, já ještě nemám tak dobrý počítač. No nic, tak jdeme zpátky na starou dobrou hru. Tak, vítejte lidi, vítám vás na dalším streamu. Už tady máme cože 100 lidí. Wow, to je raketa. Ty vado, možná jednou budu streamer dokonce. Někdo mi dal 50 tisíc? To je 50 tisíc korun, co? Kámo, to si musíš nechat, já ti to, jo, děkuju moc. Napište prosím srdíčka do chatu. Jo, úplně se musím žít do tý role, že jo, samozřejmě. Dalších 7 tisíc korun. Kámo, reálně, kdyby takhle streamování vydělával, tak myslím si, že jsem streamer a ne youtuber, každopádně. Lidi se mě ptají o tom, kdo je můj oblíbený chatbot, co? Aha, tak to jsem neodpověděl. Každopádně, dostal jsem dalších 18 tisíc třeba, co? Kámo, kolik jsem to dostal? WTF? To je hrozně moc. No nic. Na tady otázku jsem sice neodpověděl, každopádně, dalších 5 tisíc korun, kámo, to je úžasný, děkuju, hoši, jste nejlepší, miluji vás, jo. Za jsem stream jsem vydělal, co prosím, 200 tisíc korun, to je minimálně částka, kterou mi to tady píše, takže krásná částka, naprosto reálná, jo, odvozená podle vašeho pátého streamu průměrného. A získali jsme 180 diváků a 1200 followerů, ty vado. Nicméně diváci, nebo lidi spíš, máme konečně možnost si koupit lepší počítač, takže pojďme se podívat, kde jsou počítače, PC Pro. A když jsem tam, podívejme se na počítače, tak získám tady jsem počítač za $15,000, kámo, a teda, ten je nářáchlej, ta klávesnice byla k tomu i myška, super, a mimochodem on nefunguje, nebo proč, sakra, jo, paráda, už funguje, musel se zase zapnout, tak jo, každopádně myslím si, že na čase si dá trošku jinou hru a zapnout stream zase, oh, dobrá, tak ten počítač ještě to neujede, nevadí, tak pojďme zase tu klasickou hru, nicméně vítám vás zase zpátky na streamu, nazdar, hnedka z začátku, takhle, 30 korun, jak jsme dostali, paráda, to je dost peněz, že jo, no a tady mi lidi píšou, že co je novýho, no znáte to, shit, jo. Koupil jsem se nový počítač ze streamování, to jo, což je parádička. A ještě to vypadá, že tady se někdo ptá. Daj mi nějaký tipy, jak začít streamovat, ano, plus 5% diváků, krása. $500 jsem to dostal za takovouhle odpověď, no paráda. To je 12 000 korun cca, nebo 10 000 korun, takže naprosto úžasné. O, tady to je trošku problematické, ale to zvládnem. Já si pořádám se vším, hop. La, tak jdeme dolů, tudy má. Bum, pokračujeme, tak opatrně. Mimochodem někdo se mě ptá, jaká je má nejoblíbenější platforma, která streamuju, tak samozřejmě to klidně řeknu, že jo, to není žádné tajemství, když jsem streamer, že jo. Tak, ale už nám dochází zase energie, ne, už ještě ne, ještě chviličku, prosím. Už jsem to skoro dohrál, tuhle hru. Mimochodem, je vtipný, že už je to tak 10. stream a jsem prakticky tam, kde jsem byl na 3. streamu, což je trošku depresivní. A děkuji za 10 000 korun, to bylo zasloužené 10 000 korun, zdají jsem content. Jo, a pojďme dál? No, bohužel, tak jo. Oh, tak tohle bylo hodně špatný stream, kam asi myslím si, že se mi přesádařit. No, radši to tady takhle nechám a půjdu se vyspat. Jo. Každopádně, tohle je úplně všechno, tady se to dávám, děkuji za zvímutí, pokud byste chtěli více streaming simulátorů, napište mi dole do komentáře, já se vám učím, čau!